Krásný den. Dneska vám ukážu něco, co jen tak nevidíte. Jsem v Nové Bystřici, v Belatexu, kde vzniká ložní povlečení. Já sama mám ráda hezký a útulný domov, takže mě tohle hrozně moc baví. A víte, co mě baví ještě víc? Že tenhle ten příběh má pokračování. Bude totiž pokračovat v Cortine d'Ampezzo, v jednom z nejikoničtějších míst v italských Alpách. Tak pojďte. Pojďme se podívat, jak to vypadá v praxi, protože přesně takhle se vyrábí ložní povlečení. Teď se podíváme, jak se vyrábí povláčky k povlečení. Mě vždycky baví, když jsme u samotné výroby a paní tady říkala, že bych to zvládla taky teda, jo? Ale radši to nechám na nich. Rozměr 40x40 už se právě vytváří. Tak už to máme hotový a teď už to předáme švadleně. My jsme se teď přesunuli do šicí dílny a půjdeme se podívat, jak se šije povláček. Tak by mě jenom zajímalo, ještě než začneme, jak dlouho trvá ušití. Přibližně 3 minuty. Tak jdeme na to. Našívají se nám zipy. Vypadá to strašně moc jednoduše. Jako všechno, když to dělá někdo jiný. Dostala jsem možnost si tady ušít vlastní povláček a takováhle možnost se neodmítá. Takže jdeme na to? Jdeme na to. Takže prvně si připravíte, říká se tomu překlopka, na kterou se vlastně našívá zip. Takže si ji takhle složíte a zip položíte takto a šijete v těchto místech. A možná, když ještě jsem to nikdy neměla v ruce, tak jestli třeba nemáte nějakou kousíček látky, abych si to zkusila. Radši. Máme. Mám k tomu jistý ostych. Takhle. Ať tady Tak. nemám velký škody. Takže pedál. Pedál, lehce patou dozadu. Tak, pustíte a sešlápnete dopředu. Zapošívání je zde. Tak. To jedu teď patou. Dozadu, to se zapošívá a když se pustí páčka, tak se zase jede dopředu. Aha, už mi to tady jede kam nechci. A se šlápnutím víc dozadu vám šicí stroj odstřihne. Tak. A jsem venku a Venku. tady potom zjišťuju, že asi povláček nechám na vás. Ale děkuju, tohle je můj výtvor. Neprošla jsem. A my se na ní přesouváme do poslední místnosti, můžeme tomu klidně říkat balírna. A tady se všechno kompletuje a připravuje se k expedici. Tak se pojďte podívat.
No a takhle hotový to můžete koupit přímo tady v prodejně Bellatex v Nové Bystřici anebo také na webových stránkách bellatex.cz. Já mám to štěstí, že jsem se tu potkala se spolumajitelkou firmy Bellatex, paní Jindřiškou Staškovou. Tak já bych vás poprosila, když jsme se tu takhle hezky potkali, řekněte mi, jaký materiál je u ložního povlečení nejžádanější? Naši zákazníci preferují především bavlnu. My pro naše zákazníky děláme jak v bavlně, v krepu, tak v saténu, ale bavlna je nejžádanější. Naše dezény a celkově to povlečení nakupují zákazníci střední generace a mladší. Z toho důvodu tady i vidíte, že máme větší množství dezénů, spíš geometrických tvarů, méně květin a myslím si, že nejdůležitější jsou rozměry. Tady máme 140 na 200 na 220, tak co je nejpopulárnější? Nejžádanější rozměr je 140 na 200, což je taková klasika. A protože už v dnešní době je větší množství vyšších lidí, tak se začaly dělat prodloužený, což je 140 na 220 a nejpopulárnější rozměr se stal 180 x 200 či 180 x 220. Jako jedna peřina? Jako jedna peřina pro jednoho člověka. Pro jednoho. Jo, tak to jo. Já jsem si myslela pro dva, to nemám ráda. Mám ráda svoji peřinu. Takže pro jednoho? Pro jednoho. Protože my jsme výrobci, tak u nás stačí, aby si zákazník rozhodl, který se mu líbí dezén a na jeho přání mu jsme schopni ušít třeba 2 povlaky na polštář. To se vyplatí. Tak. Vy jste zmínila, že jste výrobci, tak co všechno vyrábíte krom ložního povlečení? My jsme výrobci ze 70% naší produkce. Vyrábíme kromě ložního povlečení prostěradla, což je artikl pro nás hodně důležitý, neboť se snažíme i barevně ladit prostěradla s ložním povlečením. A pak další naší velkou produkcí jsou chrániče na madrace nebo sedáky, které jsou taky hodně populární v létě na zahradu v různých rozměrech a polštářky do obýváku. No a tady mi nemohla uniknout mému zraku tahle ta krásná deka, u které jsme před chvilkou byli u její samotné výroby. A mně se hrozně moc totiž líbí ten materiál, ten dezén, tak řekněte nám k ní trošku víc. Tady ta deka vlastně na trhu od loňského podzimu stala se nejpopulárnější dekou svým vzhledem i materiálem. Jedná se, vzhledově to vypadá, jak kdyby to byla vlna, beránek, ale jedná se o 100% polyester, velice jemný, příjemný. Z jedné strany má chlup, z druhé strany je hladká, jednoduchá údržba, praní na 30 stupňů, do sušičky bych nedoporučovala, jemný ždímání. Tak jo, takže děkujeme. V Bellatexu můžete pořídit spoustu krásných polštářků, ale vy myslíte i na ty nejmenší. To je pravda. My máme, nebo naše výroba je soustředěná hlavně teda na polštářky do obyvacího pokoje a pak myslíme na ty naše nejmenší, kdy jim děláme různé tvary od kočičky, hrocha a nejpopulárnější je náš zajíček. Takže si prostě vybere každý. Vybere si každý. A víte, že tomuto povlečení, dece a polštářkům z Bellatexu z Nové Bystřice to sluší nejenom u nás v Čechách, ale také v italské Cortině? Nevěříte? Tak mrkejte. Tak jo, jsme v Cortíně a to je přesně ten moment, kdy si řeknete, že některé věci dávají smysl. Protože to, co jste doteďka viděli ve výrobě v Čechách, v Nové Bystřici, tak je nyní tady. V Itálii, v krásném alpském prostředí. Já mám prostě ráda, když člověk někam přijede a hned cítí, že je mu tam prostě dobře. A začíná to úplně obyčejně. Třeba, že si večer lehnete, ráno se probudíte a říkáte si, tohle bylo moc fajn. Tohle povlečení se vyrábí v Česku a krásně se hodí i do takovéhleho designového apartmánu v Itálii.
Design téhle deky a i toho povlečení se hodí krásně nejenom na chalupu, ale i právě sem na hory. Krásné ráno z Cortiny. Spalo se krásně. Pohodlí a klid. Tak jsem to asi zakřikla. No dobře, je třeba asi jít ven.